Ahoj, jsem Aki a vítáte se dalších simíků. Dneska jsem tady sama, protože nebudu kecat. Mendu už to moc nebaví, jak se tam nic moc neděje a nebaví ho se starat úplně o ty simíky, takže Venda už nám přijde jenom, když se tady bude dít něco zajímavého. Dneska mám v plánu takový pohodový díl, jednoduše. Dneska chci představit barák, protože už se na to musím hrnout, protože jsem úplně hrozně nespokojená, když je to takhle, nebo když to takhle vůbec vypadá. Takže dneska to bude můj cíl tohle předělat, máme hezký víkend. Samozřejmě budu se snažit se starat víc o ty simíky než Venda. První, co uděláme, tak je určitě, že se o ně postaráme a pak začneme teda něco stavět. Můj plán, jak asi bych chtěla, aby to tady vypadalo, jo, tak by bylo samozřejmě zrušit všude nejdřív stěny, všechno dát prostě do jedné hlavní barvy a pak pomalu dělat teda určitý pokoje a samozřejmě to možná to i zvětším tu celou stavbu, možná by to bylo i dobrý. Možná tohle je sice jo hezký, malý, dostačující, ale možná bych to chtěla trošku větší, když máme ten prostor a možná tam dělám plot. Já nemám ráda baráky bez plotu, já nevím, asi jsem uchyl na to, ale nemám ráda prostě baráky bez plotu. Mně to přijde takový strašně holý pak. A jsem taková nesvá. Nevím, jestli to máte i vy, ale já jo. Poslala se mi oba dva hezky běhat, i když teďka budou zastavený, takže běhat nebudou. Ale aspoň tady máme prostor, kdy tam nejsou. Všechno úplně zruším, úplně cokoliv. Dobře, tak stavět zrovna nechci, že jo. První fáze je asi za náma, zrušila jsem úplně všechny stěny i dokonce okna, protože ty okna byly fakt hnusný. Jsem tady i tu terasu, no prostě všechno, chápeme se. No, trvalo mi to strašně dlouho, ale zatím máme teda nějaký hrubej sestřih nebo hrubej náčrt, jak asi bych chtěla, aby to vypadalo. Protože můžete se všimnout, mám jenom 402 sebolénu a z toho už nic nekoupím. Takže jsme švorc. Takže budu muset teďka opět zase šetřit, nemám udělaný omítky. Vůbec, každá tam vypadá jinak, takže to vypadá hrozně. Ale možná to ještě budu předělávat, tohle byl takový rychlej náčrt a je to zatím takový hodně holý, což se mi zatím nelíbí. Takže to budu muset ještě doladit tady po stranách věci a tak. Takže zatím hrubej náčrt, myslím si, že je to dostačující. Můžou žít, můžou kde spát, můžou se jít vykoupat na záchod, můžou si kde uvařit, takže jsem asi splnila všechny požadavky, které by měly mít lidi
jak to říct, lidi potřebuje, takže si myslím, že zatím na začátek to je dobrý. Jsem ráda, že Venda se naučil hrát šachy sám od sebe, že se o to vůbec nemusím starat. S Makandou zatím v práci jsme furt stejný, akorát jediný, co jsem, tak jsem zatím udělala další věc v práci. Tam jako nic asi důležitýho není. Možná, že to, že se už pomalu blížíme teda k mimozemšťanům. Já bych se chtěla teďka, když už mám víkend a někde myslím, že nejde do práce, nejsem si jistá, ale myslím, ano, nejde. Takže bych se chtěla trošku jakoby znova pokročit vlastně v naší v záhadě Strangeville, protože jsme zatím furt stále na začátku, takže chci se podívat, co je dál. Doha je tady jako jede kolo samo. Ne, ty vogo, týpek, jenom prostě se mi tam neukázala úplně, ty vogo, tady je to fakt divný. Ne, jdu se tady pokytat s našima doktorkama, samozřejmě získat nějaké nové informace. Tohle tam týpek nějak divně požádat o magnetickou kartu. Týpku, nikam nechoď, seš magor, konspirační teoretik, ano. Takže to je velmi důležité, že jsme na něj narazili. Už jsem tam viděla zase ty týpky, kteří tam chodili jako, no nevím co, jak zombíci. Takže s těma si asi taky pokecáme. A jasný, že já musím být, jak to říct, kámo jde kvůli tomu, abych získala teda informace od těch vědátorů. Takže budu se s nima více bavit. Nasadila jsem jí štěnici, takže bych si možná mohla domů pořídit naší, jak to říct, náš stůl se štěnicema, už jsem to v nějaký sérii měla, takže to si pořídíme domů. Očividně týpka prostě se na nás vykašlala, čus, šla dál. Samozřejmě jsem zašla tady za naším obchůdkem, protože jsem si musela koupit tu jejich alobalovou čepičku, protože když už něco chceme najít, tak si koupíme to, aby jsme jim zapadli k ním, že aby my byli takový, že aby mi mohli už nabídnout i něco jinýho. Mám vám přinést tajný spis, jo. Jako fakt, já mu musím ještě něco přinést. To je čupka vyděračná. Dobrý, tak já si jdu asi pokecat sem do baru a jdu prostě vyšetřovat ty týpky, nebo jak to říct, musím se s nima úplně totálně dobře pokecat. Nějakou kamojdu si tam najdem. To je můj cíl. Zatím očividně nejsem moc nadšený, že se na to vyptávám, protože všichni jsou taky vystrašený a furt jakože bych do toho neměla strkat nos, ale očividně se nám něco povedlo. A máme teda 11. důkaz. Tajný hardware. Ok, jenže já musím prostě furt získávat nějaký ty důkazy, takže stejně se musím bavit s těma lidma a získat jich 15. Což je celkem obtížné zatím. Zase tak sdílný nejsou, takže to je celkem jako nadlouho, hodně nadlouho, ne že ne. Furt se tady snažíme nějak ukecat, kamarádit se víc, ale vůbec to nejde, je to fakt jako náročný. A že bych mohla zase požádat nějaký důkazy, doufám, že mi nepůjdeš chrápat, nebo tak. A? Westband, cool. Ještě jenom 13, to byla hračka, získat tyhle ty dva. To jak tady trávím tolik času, tak dokonce mi sem už přišla i mimozemšťanka. Jo, dobrý, tady se ani asi, ani všichni tady sejdou jako. Máme 14:15, zkusím si ještě tady pokecat s tímhletím. Od 9 do 3 vážně? Dobře, tak budu muset počkat, takže si jdu snad ještě. Doufám, že mi nikdo, jo, oni už většina lidí odešli. Super. Už jsem toho získala dost, ale furt to nestačí, furt potřebuji jeden důkaz, abych se teda někam pohla. Vrátila jsem se zpátky domů, abych se tady postarala trošku o domácnost. Ne, že nelíbí se mi, že už je to tak vysvětlí, že to není tolik tmavý, ale musíme to upravit, nemám prachy. Navíc mi začíná podzim, za chvíli bude určitě zima, ok, tak to vůbec nevadí. A vlastně ani ještě nemůžu jakoby prozkoumávat tyhle ty rostliny, co tady rostou, že vlastně nerostou, jo, chápeme se, takže to ještě bohužel nemáme. Ale jdu si, máme krásných 9 hodin, jdu si pokacet s naším týpkem ve stan. Teďka je tam někdo jiný, což je taky divný dost. Ale můžu se s tím zatím jenom pokecat, takže já potřebuju, doufám, že mi jako dá ten poslední nějaký spis, protože... nechce se mi už kecat s těma vojákama, oni jsou celkem, jak to říct, no, s těma se moc zrovna nedá kecat. Bohužel, budu si muset pochecat s vojákama. Tenhle týpek mi prostě nic neřekne. Konečně, že bychom dostali poslední spisy nebo poslední důkazy o naší tajné laboratoři a já bych se konečně mohla posunout dál. Ježíš Mara, vy jste jak úchylové, tyhle, furt se nemůžete pokecat, furt musíte někam chodit. Ano, prosím, díky bohu, mám 15 důkazů. Takže teďka jdeme zpátky za svým stankařem, který snad už nám nějak pomůže víc.
Když se takhle jsme, teďka mám prostě díl, kdy jezdím s kamerou tam a sem kvůli tomu, abych se teda někam dostala, získala nějaký ty důkazy. Je to trošku otravný, protože to trvá strašně dlouho, ale jako zase to není aspoň, jakoby, jak to říct, no, tak jednoduchý to získat. Dobře, koukám se ještě do jeho zajímavosti, jestli tam náhodou nemá něco užitečného pro mě, sice určitě nebude mít, ale pro zvláštní ovoce, to si vezmu. Já si vezmu. Vlastně bych si tady mohla vzít úplně věštění pro úplný začátek. Oh, to si vezmu taky. Špinážní štěnici tu si brát už nemusím, protože jsem stejně něco koupila. A teďka jak mám dokázat to, že jsem jako ten týpek, který prostě... Sestavit tajný zápis, to bych asi měla udělat. Což jsem udělala, nevím kam se mi to dala. Prodat. Všechny důkazy, prodat důkazy, já vážně můžu prodávat důkazy? Tajný spis. Cool. Jasný, takže tenhle ten spis, který jsme my udělali z těch 15 důkazů, tak vlastně buď zajímá tohletoho týpka, nebo naše tajný, nebo tajný ne, vlastně naše vojáky a vědce. Já vlastně tady mám jednoho oblíbence, ale... Radši bych to dala nějakýmu vojákovi, který by mohl mi dát teda nějakou tu kartu. Ne, že ne, bylo by to teda aspoň fajn, že jo. Já jdu do báru, kvůli tomu, že všichni jdou do báru a všichni chodí na mobil a nechtějí chodit tam, kam chci, abych chodili, chápeme se? Takový to, když se vám cimík prostě zastaví a já, ne, tohle dělat nebudu, jdu na mobilu, nesnáším. Viděla jsem, jak jsem šlo brutálně hodně lidí a teďka tady není nikdo. Vážně, vážně, vážně. Takže já budu muset počkat nějakou tu dobu, než mi sem nějaký ty lidi přijdou, protože zatím sice jeden voják tady je, dokonce i klubáška, ale tu, jako, to je zatím jako vojenský personál, to je málo, já chci toho vědce, jo, ten bude si myslím si, že je lepší. Jasný, ta týpka mi jde prostě tady někam úplně do řiti. A nebo tehle ten důstojník, ten by byl dobrý, takže doufám, že teďka zamíříš do toho baru. Cool, krása. Takže první. Obětní ovečka to je. Obětní ovečka to je. My s tímhle tím týpkem už máme celkem dost, jako už najeto, takže by mi mohl pomoct. Ale to je otázka, že jo. Máme krásně magnetickou kartu. Ano, prosím. Tam furt máme na ten tajný spis, což je divný. Ale už ji mám. I vogo, tak co teď? Tím pádem, když máme teda tu kartu, tím pádem jdeme do té laboratoře, což tam zjistíme, že tam nemůžeme bejt sami, takže opět budeme muset jít sem k tomu stánkaři, aby nám prodal oblečení na to, to už já vím teda, ale my se tam musíme prostě jít podívat. No, začínám to tady trošku bublat, použít magnetickou kartu, dostaneme se teda dál konečně, takovou dobu nám to trvalo, ale konečně se někam posuneme. Něco nám tam lítá. A zrovna nám to nebude vonět, nebo respektive bude nám to mega vadit. Naše simínka jde teda směrem dolů, jejich tady, vlastně jsou tady dvě cesty, kam můžeme jít. Samozřejmě sem doprava, doleva bohužel nemůžeme, vidíte tam ten opár a my musíme prostě zase získat něco, aby jsme se tam mohli dostat. Ne, že ne, když tam lezu, nevím, co se teďka stane, takže to jdu zkusit, protože mě to zajímá. Motá se mi hlava, takže bych tady asi skejsla, takže to dělat nebudem. Jdeme sem a vlastně nám tady bliká sestavit data profilu infekce. Přeptejte se u vojáku pro samou umístění baru a pokud se získat detektor infekce. Okej, mě švihlo. Mě švihlo, takže já opět musím domů a získat věci, získat informace, aby jsme se dostali zase o kus dál. Chudák náš simík, jako vidíš vůbec ty schody. Je zajímavý, ty vidí v rámci možnosti jako v celku dobře, no trošku jí teda jde hlava z jedné strany na druhou. Ale konečně, jak jsme to vypustili, tak můžeme sbírat ty rostliny. A my už sice to pečovat, povídat si s rostlinou. Když dám pečovat, co se stane? Já už teda ten tu rostlinu jakoby mám, nebo ten plot jsem teďka získala nějaký. Teda jestli to je z týhletý rostliny, jsem si jistá, protože už nevím, jak to vypadá. A vyfotit se jejda, jejda, jejda. Pro zvláštní ovoce sebrat vzorek pro mikroskop se taky hodí, si myslím. A ano, je to to ovoce, který už máme. Což je jako dobrý, sice jsme ho měli dřív, než jsme ho měli dostat, ale aspoň konečně všude po celém městě tyhle ty rostliny vykvetou nebo vykvetly a my můžeme je taky v podstatě pěstovat a prodávat. Což si myslím, že je asi jako hlavní úděl příjmu. Momentálně se nám změnila hudba, taková nastrašidelnou.
Očividně je tady něco špatně. Začíná rozkvět. Jdem si to přečíst, jestli to přečtěte taky. Ano, tady nás to informuje, jak máme přežít v té naší laboratoře, protože jsme vypustili nějaký hnus do atmosféry. Jo, super. Vždycky jsem chtěla zničit celou populaci. Ne, jsem to nebyl možná v těch simíkách, tam by to bylo cool. Ale můžete si všimnout, fakt tady lítají ty fialový a růžový koule. Já bych to tady ale stejně asi ukončila. Ještě tady se postarám o svou krásnou zvadající zahrádku. Takže ne. A budu muset zase našetřit peníze. Když tak můžete mi dát nějaký nápady do komentářů, jak byste chtěli zvelebit tohleto místo, teda náš baráček, co byste tam chtěli třeba dát, aby tam bylo, nebo tak. Takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme. Příště se chci podívat do dimenze mimozemšťanů, protože už tam chci zase nový rostliny, chci mimozemšťany, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.